Já jsem měl doma instalatéra a řeknu vám to asi takhle. Jestli se teďko v novinách všude píše, že někde v tom Středozemním moři jsou desítky tisíc lidí, kteří se sem chystají, že ze Sýrie se jdou desítky tisíc lidí, kteří se sem chystají, tak já se teda doufám, že někdo z nich je instalatér a dokáže by to umyvadlo spravit líp než ten idiot, co mi pod ním včera ležel. Jako, přátelé, dneska vláda, nebo včera vláda říkala, že si z těch uprchlíků musíme vybírat lidi velice pečlivě. OK, já si vybírám instalatéra. Protože tohle to fakt jako není možný. Ono samo o sobě, to, že si pozvete instalatéra, je strašná zátěž na mužský ego. Jako opravdu ohromná. Musíte si uvědomit, že to, že si vlastně vemete instalatéra, to je něco, co vás prostě jako strašně ničí. Já si myslím, že je to věc, která je normálně karmický trest za to, že se chlapi dívali na ty porna s těma instalatérama. A teď musí normálně trpět, že se jim někdo cizí hrabe v tom umyvadle a oni to neumějí. To je opravdu jako šílený. Je to naprosto, naprosto ponižující. Pro chlapa je samozřejmě v pořádku, když prohraje férově, ve férovém souboji s někým, kde je mu rovný. Ale to ta smradlavá postava v montérkách, která vypadá, že neumí do 10 počítat a pak vám dá fakturu na 2 500 korun, fakt není. Opravdu ne. Objednat si domů řemeslníka je zkrátka dobře příšerná zátěž. Je to příšerná zátěž na ego, je to obžaloba vaší neschopnosti, je to to, že jste totálně zklamali jako muž. Nejhorší je to samozřejmě v takový té chvíli, kdy ten instalatér teda dorazí, podívá se na to umyvadlo, vezme vám takhle do té koupe, jako, počkejte, uměte. Jste to měl jenom povolený, bude to 950 korun. Jako 950 korun, kdyby to byla nahá ženská, tak neřeknu, ale oblečený smradlavý chlap, který jediný, co vám ukáže, je půlka jeho chlupatýho zadku, když se pod umyvadlo sklání. Jako, to mi přijde fakt moc. To mi přijde moc. Samozřejmě není to největší ponížení, který na člověka čeká v souvislosti s jeho koupelnou, nebo obecně s jeho bytem. Nejhorší, co se vám vlastně může stát, je už v okamžiku, kdy ten byt nebo tu koupelnu zařizujete. A jdete si kupovat elektrický spotřebiče, znáte to všichni, jako všichni jste kupovali nějakou věc, že jo. Když jsem kupoval před 10-15 lety nějakou televizi, tak to bylo naprosto jednoduchý, že jo. Přijdete, najdete toho člověka, řeknete, chtěl bych televizi, aby byla asi takhle velká, aby to nějak jako hrálo, aby to stálo tolik a tolik, bylo to takový značky, oni vám to zabavili do krabice, vy to vemete, odnesete si to domů, hotovo 20. Ne. Takhle už to nefunguje. Dneska to vypadá tak, že vlezete do nějaký prodejny, kde prodávají elektroniku, tam stojí nějaký chlápek, má tričko, jak vám můžu pomoci, a v obličeji výraz, tobě rozhodně nepomůžu. Takže říkáte jako, vy víte, že už je problém, že se na ně díváte, a říkáte si, tyjo, no tak, kdybych to otočil a zbytek života se radši díval do ohně po večerech. A pak vám dojde, že máte doma tu ženu a ty děti a oni se chtějí dívat na ty pohádky a na ty seriály a tak, tak si řeknete, jak to kousnu. Tady s tímhletím frérem mluvíte, že přijdete k němu a řeknete, já bych chtěl televizi, DBVTSC nebo DBVTSC1. A jste v hajzlu. Totální řití, nevíte nic. A frajer vás půl hodiny ponižuje otázkama, na které neznáte absolutně žádnou odpověď. Tam jsou slova, o kterých jste v životě neslyšeli, zástrčky, jejich tvary neznáte. Neuvěřitelné věci, to se dozvídáte, prostě, jak pokročila technologie za posledních 20 let, že vůbec jste nevěděli nic. No takže vás frajer takhle jako těch půl hodiny ponižuje a vy si pak vítězoslavně odnesete televizi, kterou on považuje za ten nejpředraženější a nejdeblnější šunt, který tam měl a strašně se vám směje, že jo, speciálně pak půjde na oběd s těma ostatníma, jak budu říkat, ale jsem to prodal, tyhle, to je debil. No, dá se tomu samozřejmě čelit věcí, kterou někteří muži dělají. A to je to, že šprtají. Normálně se vemou týden volno,
sednou k internetu a začnou se to regulérně učit. Jako to můžete samozřejmě, buď se na to můžete vzít týden volna, že jo, nebo samozřejmě musíte pracovat v nějaký instituci, která jako neví, že tam týden nejste, nebo že tam týden nic neděláte. Proto jsou největší experti na veškerou elektroniku lidi pracující v České televizi. Nicméně, dobře, takže prostě jako šprti se to naučí, nadrtějí se to, dej si všechny ty srovnávače, heuréky, znají všechno a normálně vyrážejí do té Alzy, jako kdyby šli k bakalářským zkouškám. Totálně napučený, vědí všechno. Rozumí, takže tam přijdou, že jo, ten frajer v tom tričku, jako, dám něco uměl, no. No. Tak já bych chtěl televizi. Jdeme ve té SC1, ST1 nebo SC2? SC1 ne. OK, a skart jeden nebo dva, to víte, že je chyták, protože skart jenom jeden, že jo, to nic skoro nepoužívá, jeden. A takhle to jako jdete, že jo, projdete tím výslechem, který má těch jako plus minus 20 minut, zase. A když už jste to teda všechno dali, když už si myslíte, že jste to opravdu jako celý ustáli, tak přijde ta poslední otázka, která je říkala teda dobrý. A takže to bychom jako měli, to chcete tohle a tohle, a chcete teda ten Samsung UH5125i nebo UH5125i3? Nechte se zvážnou. Jako, dívali jste se někdy na to, jak se jmenují elektronický přístroje? Který idiot vymyslel, že se běžný elektronický přístroj pojmenovává minimálně desetiznakovou sestavou náhodných čísel a písmen? Jako kdo to, jak je to možný? Jako to předpokládá, že to fakt budeme umět? Jako jediný, kdo si dneska může normálně dovolit jít koupit televizi a ví, o co jde a pamatuje si, tak jenom je autista. To je samozřejmě šílený, že jo? Já jsem si představoval, jak to asi tak vypadá, když třeba v tom Samsungu nebo tak, když vymýšlet ten nový produkt, že tam nějaký jako ten frajer v tom oddělení, který vypadá jak Hrušínský v Tajemných hradu v Karpatech, že jo? Oni říkají, máme tady tu super novou televizi, strašně sexy produkt, chceme se dostat na globální trhy, jak bychom to mohli pojmenovat? UH25i450B vypadá dobře. A ďábelský smích. Děkuju vám moc krát.